Vítáme vás tady u nás v našem muzeu a samozřejmě jsem rád, že nás navštívil pan Loprajs a že společně můžeme otevřít tuto budovu, kde se schovává spousta skvostů a doufám, že se vám to bude líbit a že budete mít krásný zážitek. Já předám slovo panu Loprajsovi. Dobrý den. Jsem rád teda, že se tady sešlo tolik lidí. Počasí nám trošku přeje, my jsme 3 dny na cestách, zažili jsme si všechno, ale dnešní sluníčko je úplně perfektní. A věřím, že mít šanci být poprvé v muzeu, které se otvírá, nemá hned tak každý, tak vám přeju pěkný zážitek. A já si myslím, že můžeme jít na to. Máme přestřižená akce, to velký potlesk.